Přišly mi balíčky z Opoly, takže si budeme společně udělat haul. Nejdřív vám ukážu, co jsem si pořídila. Trošku vám řeknu něco o tom, jak dlouho vám to přijde, jestli platí clo, blablabla. A potom to společně vyzkoušíme. Mám tady dneska teda patry šaty. Já jsem si to objednávala na dvakrát, protože poprvé jsem se objednala úplně špatný velikosti. Já jsem se objednala velikost 6, což rozhodně není moje velikost. Teď jsem se objednala velikost 8, ale myslím si, že bych jako klidně snesla i velikost 10. Ale můj největší problém je, že já to prostě nenarvu přes prsa, takže jestliže máte i třeba podobnou postavu, ale nemáte ty prsa, tak by vám třeba ta velikost 6 mohla být, ale u mě jako fakt byl problém, že to prostě nešlo ani zapnout zadu prostě, jakmile jako to šlo přes ten hrudník, ale mám tady fakt nádherný věci a jelikož začínají plesy, tak si myslím, že by se vám to mohlo hodit. Každopádně, platí se tam asi 400 poštovní, což jako není úplně hezký. Já mám ráda takový to, když už to je prostě jako zahrnutý v těch věcech a nemusím žádný poštovní platit. Clo se teda žádný neplatí, ani nic podobného, vyloženě se zaplatíte jenom tu poštu a dorazí vám to domů. Já už vám jdu ukázat, co jsem si pořídila. Začala bych asi těma s těma šatičkama, který jsem už měla na sobě na jednom plese. Tyhle ty jediné šaty mi byly z první objednávky, ostatní mi nebyly. Každopádně mají úplně nádherně udělaný prsa, fakt vám tady máte jako košíčky vyloženě. A takže vám je jako hezky nadzvednou. Oni jako celkově šaty z Opole vám většinou jako udělají fakt jako nádhernou postavu, že prostě je vidět všechno to, co má být vidět. Přijde mi i, že mi to trošku jako zužuje pas, jak je to tady udělaný, tak jako zvláštně, no je to naprosto skvělý a já vám to ukážu na konci všechno na sobě, protože takhle to není tak hezký, jako prostě na člověku, chápete. Pokusím se vám na všechny šaty hodit odkaz do popisku. Každopádně tyhle ty šaty byly ve slevě, mají přesně takhle stejné košíčky, jako měly ty předtím. Máte takhle řasení a to řasení na zadku vypadá naprosto skvěle. No vám ho jako, vypadá to, že vám ho trošku jako opticky zvětší. A všechny mám, myslím, že ne, nemám všechny. Tyhle ty jsou ve velikosti 8, pak mám ještě jedny ve velikosti 6. No, vlastně jsou i v jiných velikostech, takže každopádně tohle je velikost 8. I ty předchozí šatičky byly velikost 8. A fakt vám to zase udělá jako úplně krásný dekolt. Já si teďka chci vzít o víkendu na ples, takže jsem si teďka na sebe nahodila trošku opalováku. Mám teda první vrstvu, já mám takový ten od, ježiš, jak on se jmenuje, Žaja. Myslím si, že jo. Je to takový to vyloženě jako mlíko, který vás jako zabarví, takže mám v plánu si dát ještě tak jako aspoň vrstvičku dvě. Každopádně to jsem úplně utekla od tématu. Tyhle ty byly ve slevě, upřímně nevím, kolik stály. Já vám to vždycky hodím do popisku, ať se na to můžete podívat. Ale přijdu jako naprosto krásný, právě já jsem normálně jako úplně bílá. A takhle, když budu jako opálenější, tak si myslím, že to bude vypadat prostě líp. Pokračujeme dál, tyhle ty šaty mají na e-shopu neustále vyprodaný, jakože myslím tím jako neustále, jakože fakt pořád, je fakt náhoda, když je jako stihnete. Já jsem si takhle vzala černý, mají ještě v růžový, no teďka udělali mnohem víc barev, jsou takhle jako dlouhý, mají takhle rozparek na noze. Já ho jako, on takhle vůbec nevypadá jako, jak mají vypadat, každopádně ukážu vám to na sobě, ale chtěla jsem vám říct, že si je mám v plánu vzít na promoce, úplně vidím ty komentáře typu, jako, že se to na to nehodí, je mi to úplně jedno, jsou to mý promoce. A můžu to mít třeba nahatá, jakože lidem strašně vadí, když nosíte odhalené věci, já to zbožňuju a jakože co? Dokud nejsem zas tak stará na to, aby to vypadalo fakt jako jo blbě, tak to si budu. Každopádně takhle teda vypadají, jsou takhle jako s kamínkama, je to hrozně, hrozně krásný. No. Tyhle mám ve velikosti 8, každopádně si dávejte pozor. Oni tam mají číslování buď UK nebo US, takže to, co vám říkám já, jsou ty UK velikosti. A teď se podržte, tyhle šaty jsem viděla na TikToku. A ty vlastně mě jako donutili udělat celou tuhle objednávku, jo. Protože podívejte na to. Oni mají takhle jako výstřih, takhle by vám měly být tady jako vidět ty prsa. A jsou prostě tam kamínky a tady máme vidět bříško a teď, jak jsem podle mě opálená, tak to bude vypadat ještě líp, no. Já jsem to ukazovala na TikToku. A kdybyste viděli, jak se tam ty lidi strašně rozzuřili s tím, jako že jsem nahatá a že mu to ukazují prsa. A já jsem tam jako chtěla napsat, to je jako ten point těch šatů, ukázat prsa. To není jako, že jsem si chtěla vzít rolák nebo něco podobného, jakože já chci, aby ty prsa v tom byly vidět. Jinak bych si nekoupila s takovýmhle výstřihem šaty, chápete? A celkově mi přijde, jako, že ty prostě šaty Opoly jsou prostě takový, jako, aby vám byly vidět prsa. Chtějí to udělat prostě takový ženský, hezký. A každopádně tyhle ty jsou ve velikosti 8. Já teď furt říkám, že jsou tady i jiný velikosti, ale to očividně teprve přijde.
A no, taky mají takhle řasení na zadečku, což vám prostě udělá fakt krásný zadek. Rukávy, já upřímně nerada nosím šaty bez rukávů, protože mi přijde prostě, že tak jako velký ruce pak v tom a nelíbí se mi to, takže mám ráda šaty s rukávama, ale tyhle jsou taky jako fakt jako průsvitný a mám prostě dobrý pocit, že mám něco na rukou. A teď se podržte. Tohle je takový jako setík, podprsenka a sukně. Úplně jsem říkala, že mám tohle v plánu, prostě si vzít na sebe, až pojedem do Vegas, protože mi to úplně jako křičí prostě Vegas, jako takhle sukínka. Je to z toho stejného materiálu, jako jsou ty černé šaty, takhle prostě kamínky. No a k tomu je topík, mi to tady padá, k tomu je takhle topík, který má rukávy, což je zase ideální situace. Takhle si to, no já jsem do toho teda úplně zamotaná teďka, každopádně je to jako takhle normálně podprsenka vevnitř, takhle to budete mít a takhle máte ramínka, je to zase úplně stejný, mají hrozně moc barev z těch setíků. Mně se líbil i ve fialový, ale nemohla jsem se rozhodnout a zase už jsem si jedny fialový šaty vzala, takže jsem si řekla, že vezmu bílou, ale říkám vám, že tam těch věcí teda potřebuju mnohem víc. Každopádně teda teď na ty velikosti, jo. Tohle ten topík je velikost 10, protože prostě jsem to přes ty prsa chtěla trošičku větší, aby mi to nelezlo jako úplně moc. A myslím si, že jsem udělala dobře, uvidíte pak sami. Kdybych se vzala menší velikost, tak nevím, kam bych ty prsa dala. A sukni jsem se vzala ve velikosti 8, ale to upřímně zase si myslím, že jsem si klidně mohla vzít menší, protože mám jakoby úzký pas. A no, uvidíte sami, jak to bude vypadat na mě. To jsou úplně všechny šatičky, já vám teda naházím ty odkazy do popisku, hodím vám tam znova ty velikosti, abyste když tak věděli, a teď se to jdu ukázat na mě. Ještě taková mini vsuvka, přišel mi včera balíček ze Sephory, nový věci, který tam teďka mají od Ariany Grande, a přišel tam tenhle ten lesk, jo. A já vám říkám, to je tak strašně příjemný, on má takhle kuličku prostě a... Je to hrozně příjemný, vypadá to strašně hezky. Mám ho teďka celou dobu na sobě, chtěla jsem ho jako doplnit, ale fakt nádherný. Mně nedošlo, že nikdo není doma a zaplnul to, že to byl nadlidský výkon. Každopádně podívejte na ně. Já si myslím, že jsou jako naprosto nádherný, dělají takhle krásný výstřih. I se mi líbí jako ke mně ta barvička. Nevím, co na ní říkáte vy, jinak tyhle ty šaty mají i v mnohem víc barvách. Mají černý, růžový, viděla jsem jich jako spoustu, ale koukejte, ono jako vyloženě tadyhle, máte prostě podprsenku a takhle to jako zakrajete. Výstřih to dělá nádherný, takhle tam to udělá fakt i hezky, jako zadek, prostě jsou upnutý. A to, že jakoby tady je takovej, já nevím jak to říct, vypadá to trošku jako korzet, tak to dělá jakoby iluzi toho, že jste jakoby uší. A fakt strašně se mi to líbí. Tyhle ty šaty už jsem jako měla na sobě. A tolik lidí, jak mi je pochválilo, se mi snad ještě jako nestalo. Dala bych jim 10 z 10, klidně bych si je pořídila i ve víc barvách. Toho jsou šatičky číslo 2. Hrozně se mi líbí ty rukávy. Jak jsou jakože takhle, zase to má nádherný výstřih. A přesně jakoby, jak už jsem trošičku víc opálená, teda jako ne úplně přírodně, ale chápete, tak mi přijde, že to vypadá jako fakt krásně, zase to má to řasení na zadku. Jako já jsem se ze všech těch šatů tak strašně nadšená, že to snad není ani možný, fakt jako jsou nádherný. Mohli byste pak do komentářů napsat, který se vám líbily nejvíc, nebo ještě napsat jakoby hodnocení vždycky 1 až 10 ke každým, ať vím, který jsou nejhezčí. Jinak je tohle podle mě ideální, když máte třeba i trošku bříško, že se to takhle jako můžete nařasit a ono to jako ho opticky schová, což mi přijde super, když se třeba najdete, nebo chápete prostě, nechcete úplně, aby bylo vidět, tak za mě je tohle bomba. Na šaty prostě nemůžu zapnout, já to prostě nezvládnu, oni mají takhle jako holý záda a tohle by mělo správně být takhle ještě takhle zapnutý, ale bohužel to opravdu nezvládnu, takže vám to ukážu jenom takhle, já možná ještě přidám trošku dál tu kameru, abyste to viděli líp. Já tady mám ohromný bordel, jak to tady vybaluju. Každopádně vypadá to takhle, stejně nohy mi asi jako nevidíte, každopádně takhle moc krásný to je. Bohužel to teda jako nezvládnu zapnout, ale ještě jsem vám chtěla ukázat. Má to takhle jako odhalenou nožku, ale nemusíte se bát, že by vám jako něco vykouklo, protože ono to má takhle bodíčko vestavěný, takže se nemůže stát žádná nehoda. A ty prsa v tom vypadají mnohem líp, když to máte zaplý, protože vám to je trošku jako stlačí, chápete? Ale i tak jsou jako moc krásný. Já to takhle
rukávy, zase je to z těch prostě perliček a podle mě to vypadá jako naprosto božsky, akorát jak tady prostě visí tohle, tak to nevypadá dobře. Nevypadá. Takže jdeme zkusit další šaty. Ještě takhle, ať vidíte detaily, jakože to jsou fakt úplně malinký kamínky. Krásný. Tak, předposlední šatičky, už tady lezu úplně do kytek, ale koukejte na to. To je prostě dle mýho názoru fakt boží. Jakože můžete je tam zmačknout ještě trošku víc, jako záleží, jak si je tam prostě jako upravíte, ale podle mě to je fakt jako nádherný. Já to říkám na všechny šaty, ale já jsem si prostě vybrala nádherný šaty. Ne, tyhle jsou takový, jakože když máte prsa, tak vám jako udělá, ale podle mě i když máte malý prsa a vezmete si menší velikost, tak vám je to prostě jako stlačí a bude to vypadat hrozně hezky. No, já jsem z nich nadšená, jako tyhle ty. Ty jsem si myslela, že se budou líbit nejvíc, ale upřímně se teď nemůžu rozhodnout, jako který jsou nejhezčí. Ještě jsem vám chtěla ukázat, jak je vidět takhle ten rukáv, že je prostě jako průhledný, ale podle mě to vypadá dobře. A nějaký pán na TikToku mi napsal, že to vypadá jako, to teď si nemůžu vzpomenout, jitrnice. Jitrnice? Takže outfit na jitrnici, ale mně se teda jitrnice dost líbí. Úplně poslední, tady mám tenhle ten set. Přijde mi skvělý, že ten hořejšek nebo i tu sukni si prostě můžu jakoby vzít zvlášť a udělat z toho úplně jiný outfit. Zase je to takhle úplně krásně do detailu propracovaným, což přijde krásný. A podívejte, jako ty prsa to tam fakt jako asi vědí, co dělají, protože to vypadá fakt krásně. A přesně jsem si úplně představila, já nevím, jestli už jsem vám to říkala, ale prostě plánujeme v létě jít do Ameriky a chceme jít do Vegas. A tenhle ten outfit ve Vegas, představte si mě ve Vegas, v tomhle outfitu. Ach jo. Dopadně si myslím, že tohle ta sukinka by se dělá i holkám, co jsou jakoby vyšší. Ono to nejde úplně vidět, ale budu se zase dát trošičku dál, protože mi přijde, že na mě je trošku delší, hnedka vám to ukážu. Víte, jakoby já mám vyhrnutou tu první sukinku, nebo si ji stáhla úplně. Tak si myslím, že jako klidně by mohla být kratší, ale jako i tak to vypadá dost hezky. A přesně jako, když budu ještě trošku víc opálená, Archibaldy, přestaňte ji šustit. On prostě se teďka lehá do těch papírů, v kterých to bylo zabalený a tak, takže dělá hluk. Už stačí, že jo? Já vám ho ukážu. Arči, dělal si bordel, tak aspoň pozdrav. Řekneš něco? Ne, dobře. Děkujeme. Každopádně, to je úplně všechno. Mám teďka objedněný balíček ze Zary, takže kdybyste chtěli Zara haul, tak mi dejte vědět a mějte se krásně.